Tři, dvě, jedna. Jo. Levá sedm, levá dvě, držte vlevo, bacha a pravá pět. Levá tři, dlouhá, držte vlevo. Pravá tři, do, levá tři, dlouhá, 150. Bacha, levá čtyři, pravá šest. Levá šest, 50. Pravá sedm. Levá dvě, dlouhá. Bacha, držte vlevo, do, retarder a levá dvě, dlouhá, konec utáhne. Bacha, pravá čtyři, levá pět, 50, pravá šest, 70. Levá pět, utáhne. Levá šest. Pravá šest, utáhne, 60. Pravá pět, do, přes horizont. Levá šest, přes horizont, skok. Pravá sedm, cesta, přes horizont, do, levá sedm. Levá tři, do, přes horizont. Pravá tři, přes horizont a levá čtyři, dlouhá. Bacha, levá čtyři, do, pravá čtyři, 80. Pravá šest, utáhne, 100. Držte vlevo, pravá čtyři. Levá dvě, dlouhá, bacha, držte vlevo, přes, retarder, levá sedm, pravá jedna, dlouhá. Bacha, pravá sedm, levá čtyři, utáhne. See you.